Ahoj, vítám vás na kanále MCFCOK, já jsem Liam Main a tohle je top 5 nejlepších hráčů z akademie Manchesteru City, kteří nikdy nedokázali naplnit svůj plný potenciál. Páté místo Micah Richards. Hodně z vás si teď asi klepe na čelo a říká si, co to ten Liam zase mele. Vždyť Micah Richards měl víc než úspěšnou kariéru a já s tím naprosto souhlasím. Micah měl skvělou kariéru, ale ani zdaleka nedokázal naplnit svůj plný potenciál. Micah na sebe upozornil už ve svých 16 letech, přičemž měl být nový pilíř Manchesteru City a anglické reprezentace, ovšem k tomu nikdy tak úplně nedošlo. Příčinou byly dvě hlavní věci. První, velice častá a opakující se zranění. Jelikož měl Micah Richards velice velký fyzický fond a muskulaturu, tak s jeho herním stylem to úplně nedělalo dobře i jeho tělu, jelikož lítal do soubojů jako blázen a to s jeho váhou a fyzickým fondem nebylo úplně bezpečný. Druhý důvod byl Pablo Zabaleta, který se v Manchesteru City neuvěřitelně rozehrál a vzepěl k úžasným výkonům, který mu zajistili místo v základní sestavě a Richards se přes něj už nikdy pořádně nedokázal dostat. Jelikož trávil Micah Richards čas v Manchesteru City buď na marotce nebo na lavičce, byl nucen z Manchesteru City odejít. Napřed byl hostovat v italské Fiorentíně a nakonec kariéru ukončil v Aston Ville. Nyní pracuje jako expert pro Sky Sports a jako ambasador Manchesteru City. Micah Richards zůstává miláčkem fanoušků a stále má za sebou víc než úspěšnou kariéru, ale o naplněném potenciálu nemůže být ani řeč. Čtvrté místo Shaun Wright-Phillips. Je mi jasný, že Shauny bude další kontroverzní jméno na tomhle žebříčku, jelikož Shauny je další velice oblíbený hráč mezi fanoušky a zanechal v Manchesteru velice výraznou stopu v době, kdy se Manchesteru úplně nedařilo. Shauny byl kluk z akademie, který prošel téměř všema kategoriemi akademie a stal se hráčem Manchesteru City v době, kdy Manchester zažíval velice těžké období a pohyboval se uprostřed tabulky. Kevin Keegan, který tehdy působil jako trenér Manchesteru City, viděl v Shaunym velký potenciál a proto ho povolal do prvního týmu. Shauny se okamžitě zařadil mezi nejlepší hráče v týmu a vše nasvědčovalo tomu, že ho čeká velká budoucnost, která ovšem nikdy tak úplně nepřišla. Důvodem byla velká nevyrovnanost a psychické problémy, které Shauny i po konci kariéry přiznal. Nepomohl mu ani přestup do Chelsea, který Shauny podle jeho slov doslova obrečel. Shauny miloval Manchester City a chtěl v Manchesteru City zůstat a když mu jeho agent oznámil, že přestoupí do Chelsea, byl z toho doslova zdrcenej a celou cestu do Londýna probrečel. Shauny přestoupil do Chelsea v roce 2005 za 38 milionů, což, řekněme si to upřímně, 38 milionů v roce 2005 byla ohromná částka, což jenom podtrhuje, jak hrozně ceněnej byl tehdy Shaun Wright-Phillips. Nicméně v Chelsea se Shaun Wright-Phillips kvůli svým psychickým problémům nikdy úplně neprosadil a hned za 3 roky se stěhoval zpět do Manchesteru City. Jenže v té době začala v Manchesteru City éra Šejka Mansura a nastal velký příliv světových fotbalistů, čemuž nemohl Shauny tak úplně konkurovat. Velice brzy po svém návratu ztratil místo v základní sestavě a nakonec musel kariéru dohrávat v Americe. Shauny byl vynikající hráč, ohromný talent, miláček všech fanoušků, ale nikdy se nedokázal dostat na ten úplný vrchol, který mu byl předpovídán. Třetí místo Nedum Onoa. Tohle je hráč, kterýho si hodně z vás bude pamatovat, ale věřím, že je tady i několik lidí, který si Neduma třeba pamatovat nebudou. Nedum byl další ohromný talent akademie Manchesteru City, kterýmu se předpovídala velká budoucnost. Mělo se jednat o nového lídra Manchesteru City
ale zároveň i nástupce Ria Ferdinanda v anglické reprezentaci. Nedum měl vynikající start do své kariéry, protože měl velký fyzický fond a jako obránce byl opravdu perfektní ve hlavičkových soubojích a defenzivní práci. I když měřil pouhých 183 cm, jeho výskok byl doslova brutální. Ovšem, stejně jako již zmíněný Micah Richards, měl i Nedum své dva důvody, proč nedokázal naplnit svůj potenciál. První důvod – nevyrovnanost výkonů. Tohle byl Nedumův velký problém, protože Nedum dokázal zahrát zápasy jako nejlepší stoper v lize, naprosto dominantně, ale pak měl zápasy, kdy kiksoval, dělal úplně zbytečné chyby, ztrácel míče, padaly z toho góly a dokonce má i na svědomí pár vlastních gólů. Druhý důvod je jeho práce s míčem, jelikož Nedum byl student staré anglické školy, tak byl skvělej směrem dozadu, byl silný v soubojích, ale měl hrozný problémy s míčem na noze. Tehdejší trenér Manchesteru City Mark Hughes to vnímal jako velký problém, ale nechtěl Neduma odepisovat. Mark Hughes se snažil, aby se Nedum naučil hrát s míčem a proto ho někdy stavěl i do defenzivní zálohy nebo na pravýho obránce, aby byl častějc na balónu a tím pádem si zlepšil svoji práci s míčem, což se ale nikdy úplně nepovedlo. Nedum byl pořád skvělý obránce, ale bylo vidět, že to není obránce do moderního stylu hry. To znamená, pokud chcete rozehrávat hru od stoperů, nemůžete mít v týmu Neduma Onowu, což později pochopil i Roberto Mancini. Po příchodu Roberta Manciniho do Manchesteru City se prakticky zavřela veškerá cesta do základní sestavy pro Neduma Onowu a Nedum Onowa musel odejít do Queen's Park Rangers. Shodou okolností byl na hřišti v zápase Manchesteru City proti Queen's Park Rangers v roce 2012, kdy Aguero gólem v 93. minutě vyhrál titul pro Manchester City. Nedum hrál v Queen's Park Rangers až do roku 2018, když se potom rozhodl odejít do Ameriky a dohrát kariéru v Salt Lake City. Nyní pracuje jako nezávislý fotbalový expert a můžeme ho někdy vídat i na Sky Sports. Třetí místo Michael Johnson. Měl to být anglický Michael Ballack, ale nakonec ukončil kariéru ve 24 letech a dneska o něm skoro už nikdo neví. Michael Johnson byl nejen obrovský talent Manchesteru City, ale i celého anglického fotbalu. Nicméně svůj potenciál nedokázal nikdy pořádně naplnit, protože měl velké psychické problémy, ze kterých se musel i léčit. Dále měl velké problémy s alkoholem, když strávil několik let v protialkoholní léčebně a nakonec musel ukončit kariéru ve 24 letech, protože kariéru fotbalisty psychicky mentálně neustál. Otázkou je, jestli byl Michael Johnson opravdu takhle psychicky nestabilní, anebo za to mohl ten ohromný hype, který se mu dostával ze strany anglických médií, protože moc dobře všichni víme, co dokážou anglická média. Michael Johnson je podle jeho slov nyní šťastný a brzké ukončení svojí kariéry nebere jako chybu a nikdy si to nevyčítal. Momentálně obchoduje s nemovitostmi a je podle jeho slov naprosto spokojený. Nicméně nový Michael Ballack z něj už asi nikdy nebude. Ještě než přejdeme na první místo, mi do komentářů napište, který největší talent z akademie Manchesteru City nenaplnil svůj potenciál podle vás. První místo Paul Lake. Vsadím se, že hodně z vás tohodle hráče ani nebude znát, protože jeho kariéra byla velice krátká, i když patřil k největším anglickým talentům posledních 50 let. Lake měl raketový vzestup a patřil do zlaté juniorské generace Manchesteru City konce 80. let. S akademií Manchesteru City vyhrál dokonce v roce 1986 FA Cup a předpovídala se mu velká budoucnost v dospělém fotbale. Lake hrál na pozici krajního záložníka, který vynikal dokonalou technikou, prací s míčem a rychlostí. Nebyl to zakončovatel, ale spíše kreativní hráč, který dával hře potřebnou myšlenku. Jeho talentu si všimla i anglická reprezentace a dostal pozvánku do A týmu Albionu.
Lake byl zjevením, které anglické trávníky dlouho nepotkalo. Budoucnost pro anglického křídelníka byla více než křišťálová, ale všechno zničil rok 1990. V roce 1990 prodělal Paul Lake vážné zranění kolena, když mu bylo pouhých 22 let. Paul Lake se chtěl vrátit na trávník, ale jeho koleno bylo proti. Vždy, když Paul absolvoval dlouhou rekonvalescenci a vrátil se zpět na trávník, brzy musel ze hry odstoupit, protože mu koleno nedovolovalo pokračovat v zápase. Lake si své koleno léčil dlouhých 6 let, až roku 1996 bylo všem jasné, že tahle pohádka nebude mít šťastný konec. V roce 1996 ve svých 28 letech byl nucen Paul Lake definitivně ukončit svoji fotbalovou kariéru, ale upřímně jeho kariéra skončila už v tom roce 1990, jelikož z toho vážného zranění kolena se už Lake nikdy nedokázal pořádně vyléčit. Podle mě se jednalo o největší talent v historii Manchesteru City, který nikdy nedokázal naplnit svůj potenciál. Děkuji všem, kteří dokoukali toto video až sem a doufám, že se opět uslyšíme u nějakého dalšího podcastu či nového videa. Pokud máte nějaké další zajímavé náměty na videa, klidně mi můžete napsat dolů do komentářů, anebo na můj Instagram, který je v popisku videa. Ještě jednou děkuji všem za zhlédnutí, já jsem Liam Main a servus.